Miau. Všude jsou místa, kde je prýma, kde potrpou tě za ušima, tak přiznejme si po očku, miau, že svět je tady pro kočku. To, že svět je pro kočku, si naše kočka Linda myslela až do dnešního rána. Jenže najednou se ocitla bez domova, bez teplého pelíšku a bez plné misky. No co, roztomilá, slušně vychovaná a inteligentní kočka jako já se určitě nestratí. A nestratila. Aspoň k prvnímu rohu ne. Pak Linda zahlédla děti a měla jasno. Míšo, dej na Aničku pozor a za hodinku domů. Jsem kočka. Miau. A mluví. Jsem micinka ničí, brzy mě to zničí. A zpívá. Opravdu si ničí? Ještě tuhle jsem byla kočka pokojová. Miau. Jenže pak přinesli ty strakaté tlusté křečky. Prr. Už nikdy se tam nevrátím. Teď jsem jenom svá. A nechtěla bys být naše. My žádné křečky nemáme. A je pryč. Škoda. Uf. Třeba právě tuhle kočičku by maminka dovolila vzít domů. Kočka se vejde všude. Tatínek by si ji možná ani nevšiml. Řekli bychom jí, aby byla potichu, potichu. Vždyť ty víš, jak mají kočičky měkké tlapičky, tlapičky. Viď, mami! Aničko, vždyť jsme tu sami nacpaní jako sardinky. Maminka o kočičích ani jiných tlapkách nechtěla slyšet nic. Kam bychom to zvířátko dali? No, kam? A kde bych psal úkoly? Sem. Tam by mamka s taťkou našli. A co jí tak trošičku splácnout, natáhnout a schovat do knihovny? To by taky nešlo. A navíc, napřed musíme tu kočičku najít. Uf. Našla jsem se. Ně. Sama. No, někam jsem se před tím děsným psiskem schovat musela. A s tím natahováním a cpaním do knihovny taky nesouhlasím. Ale jinak myslím, že vám to budu slušet. Linda byla na vrcholu bláha, když v tom... Děti, umýt ruce, večeře. Musíme tě schovat. Jídlo je na stole a vy nikde. Tatínek, právě včas. Dobrý. Večer, chtěl říct tatínek, ale neřekl. Z toho, co viděl, na chvilku ztratil řeč. Ale Lindě stačilo i jediné slovíčko. Mňau. Já věděla, že budete mít radost. Co to je? Nejmenší velké zvíře, tati. Vejde se i do krabice od bot. A zpívá. Mňau. Když Linda viděla, jak maminku a tatínka zaujala, rozhodla se pro přídavek. Mňau, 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 mní, jsem kočka, Lindička, vaše reálné přání, oj. Co říkáš, tatínku?
V životě jsem si nepřál zvíře, natož kočku. Proti náhlým změnám byl tatínek velmi odolný, ale proti slzičkám ne. Ale bude jen u vás v pokoji. A rychle uklidíte, ať má tatínek radost. Ještě nikdy Míša s Aničkou neuklízeli raději a tak svižně. Pšt, počkej tady a potichu. Jenže to Anička neznala Lindu. Snad si nemyslíte, že zůstanu sama v pokoji. Linda se vydala rovnou za Čumáčkem. To je dost, pomyslela si Linda a jako slušně vychovaná čičinka se bez upejpání pustila do jídla. Teď je to ono, tati. Tatínku, ten ti tak sluší. To snad není pravda. Jediné, o co vás soustavně prosím, je trocha pořádku a klidu. A je to. Kdo mi pomůže s nádobím? Linda vstoupila do života Jandovic rodiny. Dobrou noc. Miau. Svět kulatý je, jak klub konití, a patří tomu, kdo ho chytí. Všechno je na něm dostání, pro rychlé tlapky na hraní. Kolem je tolik věcí k mání, pro radost hrám i pochutnání. Všude je plno lističek, pro nejmocnější jazyček. Všude jsou místa, kde je prýma, kde potrpou tě za ušima. Tak přiznejme si po očku, že svět je tady pro kočku.